Ahoj, vítejte na lekci kytary s písničkou Kdy vzlétnu já od Lucky Vondráčkové z filmu Rebelka. Ta písnička je v originální tónině C-dur a ta je vhodná spíše pro pokročilé kytaristy, budeme tam mít akord F. Ale mám pro vás ještě jednu tóninu, která je velmi lehká a na kterou stačí, když umíte mých 7 lekcí, takže pro začátečníky. Jak se